jako víš, že to tady rozbíjí. Se chytná, vole. Klouzavý skály. To jsou strašný zvuky, ty tvoje brzdy. Ty vole. Trošku oslizlo dneska. Usando grande. Mokrý šutry, kořeny, píčoviny, vole. Jury. Jo, tady je někde. Divoká zatáčka, ty vole. Ty vole. Cože? Jo, hážu pičoviny na tebe. Tady hlavně na klid. Jo, docela to dneska klouže. Protože už jsem nevěděl, jestli to tady doprava dám nebo ne. Už mi to klouzalo moc. Ne, jak jsem se posledně rasekal, já jsem furt takový vysratej, vole. Vysratej jsem, kruženě.
Víš co, on to docela bolelo, vole. Nechci to absolvovat znova, kámo.